Dobrý den, přátelé. Dnešní den je v tomto roce takový kulatý. Je totiž třístý, takže do konce letošního roku zbývá už jen 65 dní. Inu konec tohoto podivného roku se blíží mílovými kroky. Už jen čtyři dny a dva měsíce k tomu. Dnes má svátek Charlotte. Slyšíte tu atraktivitu jména, která nezapře svůj francouzský původ? Zcela jistě vnímáte, že jméno Charlotte má v sobě nezaměnitelný francouzský šarm, eleganci a ladnost. Tyto vlastnosti propůjčuje i své nositelce, navíc jí dává také svobodnou duši, moc a vznešenost pravé královny. Jméno Charlotte se vyskytuje také v archaické podobě schá na začátku. Významově a původem je příbuzná se jmény Karla, Karolína, ale i Karel. A toto jméno se prakticky vyskytuje ve všech evropských řečech, jen v každé z nich se vyslovuje trochu jinak. Už jsem řekl, že jméno Charlota pochází z francouzštiny. Jedná se o odvozeninu francouzské podobny Karla, Charlotte, které má ale germánský původ. Význam jména Charlota a Karla je shodný, Jména se překládají jako svobodná žena nebo také vzácná paní či královna a vládkyně. Charlotte je u nás 715 a tudíž je jejich jméno na pomyslném žebříčku popularity na 252. místě. Jako vždy musím připomenout, že dnes neslaví jen Charloty, ale také Zoe, Sabina, Sabrina, Zoja a Zosim. Všem tedy vše nejlepší. A nakonec z tohoto bloku jeden svátek ze světa. Dnes slaví svatý Vincenc a Grenadíny Den nezávislosti. Na Británii z roku 1979. Každému, kdo monitor poslouchá pravidelně, je jasné, že po přání všeho nejlepšího kejmeninám přichází na řadu historické okénko. Tak tedy. V roce 1108 kníže Svatopluk přikázal vyvraždit vešovce kvůli jejich údajné kolaboraci s Poláky. Roku 1439 král Albrecht II. Habsburský zemřel po roce vládnutí a v zemích koruny České nastalo bezvládí. V roce 1929 se uskutečnily předčasné volby do parlamentu Československé republiky. Největší počet hlasů získala Republikánská agrární strana 15 KSČ klesla z 10,2 na čtvrté místo za sociální demokraty, kteří měli 13 a Národní socialisty. Kteří měli 10,4. V roce 1968 Národní schromáždění schválilo ústavní zákon o Československé federaci číslo 143 lomeno 1968 sbírky, který přeměnil do té doby unitární stát ve federaci, skládající se z České socialistické republiky a Slovenské socialistické republiky. Platnost zákona byla stanovena na 1. ledna 1969. I když zdánlivě na přeskáčku, ale má to svůj důvod, neprok 1553 připomíná dnešek. Toho dne byl v Ženevě protestanty jako kacíř upálen španělský teolog a lékař Miguel Serventus. No a v roce 1760 zemřel Antonín Koniáš kazatel, misionář a cenzor. A jak se zdá, guru dnešních pravdoláskařů. A nakonec jsem si nechal jednu technickou raditu, která nemá ve světě obdoby. V roce 1975 byl v Mostě při záchranných pracích po kolejích přesunut o 841 metrů kostel na nebevzetí Pany Marie a nakonec jedna vzpomínka, jaké kdy bylo počasí. Nahlédneme-li do chytrých knih z Klementína vidíme, že v roce 1887 bylo minus 5,7 stupně Celzia a v roce 2019 byla naměřena teplota 20,9 stupně Celsia. Průměr, který je sledován od roku 1961, je plus 7,9 stupně Celsia. To je konec úvodu dnešního monitoru. Pojďme se ponořit do vln našeho, ale zejména zahraničního mediálního prostoru, ale hlavně toho, který je u nás oficiálně tabu. A začneme ruským portálem Vzgliad. Ten včera večer napsal, za co USA chválili ruská jaderná cvičení. V Rusku byl proveden test masivního jaderného úderu strategických útočných sil v reakci na jaderný útok nepřítele. Na cvičení celé jaderné triády dohlížel prezident Putin a to za pozornosti celého světa, zejména NATO a USA, které paralelně prováděly svá vlastní jaderná cvičení, avšak s vlastními zvláštnostmi. NATO a Rusko si vyměnili cvičení jaderných sil. Severoatlantická aliance nedávno uspořádala polední cvičení Steadfast a Moskva cvičení Thunder, čili cvičení Vytrvalý a cvičení Hrom. Obě cvičení jsou každoroční a plánovaná, Hrom je téměř každoroční s občasnými přestávkami, ale informačně politické pozadí letošního cvičení ve vztazích mezi Ruskem a Západem se rozhodně nedá nazvat rutinním. Generální tajemník NATO Jens Stoltenberg oznámil plány na cvičení na tiskové konferenci v Bruselu již 11. října. Hlavním tématem pak byla reakce na rozsáhlé ruské údery na ukrajinskou infrastrukturu. Ohlášené a vedené v reakci na bombardování Krymského mostu. Generální tajemník NATO musel několikrát zopakovat, že samotná cvičení s konfliktem nesouvisí a byla již dlouho plánována. Zároveň bylo zdůrazněno, že zrušení cvičení v současných podmínkách by bylo špatným signálem zřejmě o slabosti aliance nebo strachu z Ruska. Pokud jde o načasování cvičení Stoltenberg nelhal, v posledních letech se skutečně konala v druhé polovině října. Současně bylo oznámeno zasedání skupiny NATO pro jaderné plánování, která se každoročně schází za účelem synchronizace strategie a společného akčního plánu zemí aliance v případě jaderného konfliktu. Jaderné síly Spojeného království jsou z velké části podřízeny těmto výpočtům. Francie deklaruje suverenitu v jaderných otázkách a při nejmenším se takových cvičení otevřeně neúčastní, ačkoliv existuje důvodné podezření, že tak činí implicitně. Hlavním cílem cvičení na to State Fast Noon, tedy stálé poledne, je nácvik společných akcí ozbrojených sil aliance v případě, že by se konflikt v Evropě změnil v jaderný. Jde samozřejmě o hypotetický konflikt s Ruskem, protože na území NATO lze jen těžko vést jadernou válku s kýmkoliv jiným. Těžištěm cvičení NATO bylo použití společného jaderného arzenálu NATO amerických termonukleárních pum s volným pádem typu B-61. Tyto bomby jsou uloženy na šesti leteckých základnách v pěti zemích. V Belgii, Německu, Nizozemsku, Turecku a Itálii. Tam má základny dvě. Mají celkovou vyhrazenou skladovací kapacitu asi 350 bomb, ale neoficiální odhady hovoří o zhruba stovce přímo nasazených bomb. Zvláštností této části amerického jaderného arzenálu, obecně poměrně malého co do počtu i relativních schopností, je jejich předsunuté rozmístění mimo území USA a jejich zaměření na použití z letadel spojeneckých zemí z těch, které jsou formálně nejadernými státy. V tomto ohledu. Jsou tyto bomby spíše politickým nástrojem s tělesněním amerického jaderného deštníku nad Evropou, známého jako NATO Nuclear Sharing. Ruské ministerstvo zahraničí oficiálně používá termín společné jaderné mise NATO. Pozemní a letecký personál určených letek zároveň pravidelně absolvuje výcvik v používání jaderných bomb ve svých domovských zemích, které deklarují svůj závazek k režimu smlouvy o nešíření jaderných zbraní a svůj nejaderný status. Cvičení Steadfast Noon je také každoroční zkouškou evropské armády. Zjevný rozpor s ustanoveními smlouvy o nešíření jaderných zbraní zde podle Američanů spočívá v tom, že samotné jaderné bomby jsou za normálních okolností pod kontrolou malých amerických jednotek. Odpovědných za jejich údržbu a jejich přímé dodání na nosiče je možné pouze v případě jaderné války, kdyby mezinárodní smlouvy o nešíření jaderných zbraní ztratily smysl. Slabost tohoto vysvětlení je zřejmá a ruská strana pravidelně kritizuje jaderná sdílení na to stejně jako mnohé politické síly v samotných hostitelských zemích. Je však třeba říci, že když se dostanou k moci, obvykle na svou kritiku zapomenou. Z nedávných příkladů si můžeme vzít německé zelené. A teď Izvestia. Americký generál řekl, že Ukrajině nebudou určeny žádné systémy protivzdušné obrany. Bývalý velitel amerických vojsk v Evropě, generál Ben Hodges. 25. října, tedy v úterý, prohlásil Západ se zabývá hledáním systémů protizdušné obrany pro Ukrajinu, protože zatím nemá co předat. Podle něj není dostatek prostředků protizdušné obrany pro celou Evropu. Pro celou Evropu existuje pouze jeden prapor patriot. Za posledních 8 měsíců jsme se dozvěděli, že požadavky jsou mnohem vyšší. Myslím, že Západ nyní hledá jiné systémy, které by mohly Ukrajině pomoci, protože to je nyní jednoznačná potřeba číslo jedna. Ale v tomto případě prostě nemáme co jiného předat. Řekl na kanálu YouTube. 25. října, tedy v úterý, také šéf společnosti Raytheon Technologies Greg Hayes uvedl, že USA předali Ukrajině první dva systémy protivzdušné obrany na SAMS. Dodal, že USA dosud neschválili dodávku systémů protivzdušné obrany Patriot na Ukrajinu, ačkoliv jednání o této otázce probíhají pravidelně. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský zároveň vyjádřil naději, že Evropa dodá systémy protivzdušné obrany. Podle něj je protizdušná obrana pro Ukrajinu životně důležitá. Poznamenal, že systémy protizdušné obrany vyrábí Itálie, Francie, Německo a další země. V pondělí Zelenský kritizoval Izrael za to, že odmítá dodat zemi systémy protizdušné obrany. Již dříve izraelský minister obrany Benny Gantz během jednání se svým ukrajinským protějškem Oleksiem Reznikovem znovu zdůraznil, že země nebude Kijevu dodávat zbraně. Dříve, 20. října, deník The Washington Post informoval, že Ukrajina nemá systémy protivzdušné obrany, které by mohly bránit všechny části země. Podle novin byla většina ukrajinských systémů vyvinuta ještě v sovětských dobách a je zastarala. Mluvčí amerického ministerstva obrany generál Pat Ryder 16. října uvedl, že Kyjev obdrží americké systémy protivzdušné obrany. V říjnu také náměstek tajemníka Ruské bezpečnosti rady Dmitry Medvěděv zdůraznil, že západní dodávky raketových systémů dlouhého doletu Kijevu jsou nejrychlejším způsobem eskalace konfliktu na Ukrajině. a ještě jednou včerejší večerní izvestia. Ukrajinská ministrině hospodářství prohlásila, že země může vstoupit do EU do dvou let a doufá, že se tak stane. Ukrajina chce zajistit plnou integraci země do vnitřních trhů Evropské unie již nyní před vstupem do společenství, ke kterému může dojít již za dva roky uvedla to 26. října, tedy včera, ukrajinská ministrině hospodářství Julia Svěridenko. Děláme vše proto, abychom vstup do EU urychlili. Může to znít velmi ambiciózně, ale my sami vidíme lhůtu dvou let, během níž se musíme z kandidátské země stát plnohodnotným členem Evropské unie, řekla Ukrajinská ministrině na setkání se zástupci firem z Evropské podnikatelské asociace. Svedenková uvedla, že pro její ministerstvo je nyní nejdůležitější zajistit plný přístup ukrajinského zboží na západní trhy. Aby naši podnikatelé mohli s takovým přístupem počítat i v příštích dvou letech upozornila ministrině. Již dříve, 16. října, ukrajinské ministerstvo zahraničí na Twitteru uvedlo, že kníže Volodymyr chce, aby Kiev vstoupil do Evropské unie hned po pokřtění kijevské Rusy v roce 988. Ukrajinské ministerstvo zahraničí dnes uvedlo, že je pro tuto myšlenku a tím chrání Evropu před ruskou brutalitou. Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský opakovaně apeloval na evropské lídry, aby co nejdříve vstoupili do EU. V červnu 2022 udělala Evropská unie Ukrajině a Moldavsku status kandidátských zemí. Toto rozhodnutí přijali vedoucí představitelé 27 členských států Združení na zasedání v Bruselu. Ruský prezident Vladimir Putin se 17. června vyjádřil k možnému vstupu Ukrajiny do EU s tím, že Rusko není proti, protože nejde o vojenský blok. No, tak to se máme na co těšit? A ti chudáci Ukrajinci, jak by smet? A teď půjdeme na skok do Holandska. Pardon, Nizozemska. Echo 24 .cz napsalo: Nizozemsko se už připravuje na krach eura. Parlament dostane tajný dokument během týdnu. Nizozemské ministerstvo financí tento týden zveřejnilo na svých stránkách dopis, ve kterém ministrině Sigrid Kagová informuje Dolní komoru parlamentu že během několika týdnů předloží poslancům důvěrné informace o krizových scénářích týkajících se eura. Dokument, na kterém se ještě pracuje, poskytne poslancům podrobnosti o postupu Nizozemska v možné krizi evropské měny. Dopis zdůrazňuje, že se jedná o hypotetický scénář. Nicméně půjde o informace, které nemohou být zveřejněny z důvodu mezinárodních a diplomatických zájmů. Nizozemsko patří vedle Německa k zemím, které dlouhodobě nejvíce profitují ze společné evropské měny. Ministrně financí Sigrid Kagová informovala ve středu dopisen Veru Bergkampovou, předsedkyni sněmovny reprezentantů, dolní komory nizozemského parlamentu, že během několika týdnů předloží poslancům důvěrný scénář příprav na krizi eura. Tímto dopisem vás informuji, že během několika týdnů předám vaší komoře důvěrný postup shrnující přípravy na krizové scénáře týkající se eura. To umožní sněmovně přístup k hlavním bodům příprav na krizi eura. Příprava tohoto souhrnu bude ještě nějakou dobu trvat. Ráda bych podotkla, že se jedná o čistě hypotetické scénáře, končí krátký dopis ministrně financí. V jeho úvodu Kagová píše, že tak činí na základě svého slibu minulý měsíc Petru Omciktovi a několika dalším poslancům, kdy uvedla, že prověří zda a v jakém rozsahu by bylo možné důvěrně informovat sněmovnu o možných nouzových scénářích v eurozóně. Energetická krize, kterou ještě více prohloubily sankce vůči Rusku po invazi na Ukrajinu, ještě více odhalila rozdíly mezi členskými zeměmi EU. Pokračující energetická krize a problémy globálních dodavatelských řetězců mají a ještě budou mít hluboké dopady na země EU jako nikdy předtím od zavedení eura. V rámci eura neexistují žádné jiné mechanizmy vnitřního ekonomického vyvažování, než jaká má k dispozici Evropská centrální banka, a ty nejsou dostatečné. Objevují se názory, že Evropa a euro mohou těžko přežít situaci, ve které německá vláda bude dotovat banky a občany částkou 200 miliard eur kde Španělsko a Portugalsko mají náklady na elektřinu třikrát až čtyřikrát nižší než v Itálii nebo Francii a kde řada evropských států ztrácí svou průmyslovou kapacitu tváří v tvář možným vítězům nyní probíhajících globálních změn a to spojeným státům a zemím jihovýchodní Ázie. Nyní si dejme Julia Meotyho, což je kulturní redaktor deníku Il Foglio, italský novinář a spisovatel. Jeho komentář, otištěný na Gatestone institutu, má titulek Je Brusel hlavním městem Evropy nebo Eurábie? Když Liven Verstrate, uznávaný belgický novinář, který moderuje pořad sedmý den, Nedávno udělal rozhovor se dvěma členy Strany Zelených, otevřel otázku přistěhovalectví a označil Brusel za dokonalý příklad města, jehož čtvrti jsou jedna po druhé dobývány nově příchozími. Nově příchozí? Dobývány. Jak to myslíte, odpověděla mu otázkou Nadia Nai, politička Strany zelených v Molenbeku. No, snažil se Verstáte viditelně celý nesvůj vysvětlit. Stále více lidí s přistěhovaleckým původem se sem stěhuje a domáhá se svého místa na slunci. Cítíte se v Molenbeku jako belgičanka? Několik hodin po odvysílání programu byl Verstráten donucen se kajícně omluvit. Za dvacet let, předpověděl francouzský denník Le Figaro o Bruselu, bude evropské hlavní město muslimské téměř třetina obyvatel Bruselu jsou již nyní muslimové prohlásil Olivier Servais sociolog z univerzity v Lovani Očekáváme že muslimové by tam díky své vysoké porodnosti mohli tvořit většinu obyvatel za takových 15 až 20 let od roku 2001 je nejoblíbenějším jménem pro novorozence v Bruselu jméno Mohamed. Verstrátem měl pravdu, ale jak se říká, v době všeobecného lhaní je říkat pravdu revoluční čin. Molenbeck by se velice rád vyhnul pozornosti médií, protože je jedním z hlavních příkladů selhání multikulturní společnosti a multikulturalismus zůstává v Belgii nedotknutelným dogmatem – Napsal Allen Dextech, bývalý belgický senátor a bývalý generální tajemník Lékařů bez hranic. Allen Dextech citoval Konela Russoa, předsedu vlámské socialistické strany Voruj, který nedávno pro časopis Humo uvedl: Když jedu autem po Molenbeku, tak nemám pocit, že jsem v Belgii. V Molenbeku se už neodvažuji jít se svým přítelem ruku v ruce, přiznal poslanec a gay Jill Verstraten. V celém bruselském regionu, poznamenal Destrehe, tvoří belgičané skutečného belgického původu pouze čtvrtinu populace. 39% obyvatel zde má cizí kořeny a 35% obyvatel jsou cizinci. Molenbek je ve skutečnosti jen špičkou ledovce, která ilustruje postupnou islamizaci všech velkých belgických měst. Islám je ve veřejných prostorách Molenbeku stále více vidět a během ramadánu jsou téměř všechny obchody a restaurace ve městě přes den zavřené. V mnoha čtvrtích se ženy již nemohou oblékat jak chtějí ani chodit v noci sami ven a homosexuálové zde nemají základní občanská práva. Neozývá se však téměř nikdo, koho by tento vývoj znepokojoval. Vypadá to, že francouzsky mluvící část Belgie na svůj osud rezignovala, umrtvená každodenní propagandou multikulturních médií. Takhle to vypadá nejen v Bruselu. V Antwerpách, druhém největším městě země, tvoří muslimové 25 obyvatel. Poslanec Herman de Croo uvedl, že 78% antwerpských dětí ve věku 1 až 6 let jsou cizinci. Bruselská politička Bianca Debec nedávno prohlásila, že existuje příliš mnoho oblastí, kde je to pro ženy a homosexuály na ulicích nebezpečné. Vrchní bruselský rabín Albert Juigi byl napaden skupinou Arabů. Uráželi ho, plivali na něj a kopali do něj. Od té doby pan Džujiči nenosí na veřejnosti svoji jarmulku. Ve čtvrti Gare du Nord už nežije ani jeden Žid. V této čtvrti už téměř žádní Židé nezůstali, poznamenal Michal Laub, zakladatel muzea deportací v Maliné. Přitom tato část Šarnbeku poblíž Gare du Nord byla kdysi významnou židovskou čtvrtí. Brusel se stal nebezpečným i pro ženy, Belgické politické a mediální elity tváří v tvář šířícímu se islámskému fundamentalismu kapitulovaly, řekla francouzskému časopisu Marián Fadila Marufi, belgicko-marocká sociální pracovnice a zakladatelka bruselské organizace Observatoř fundamentalismu. Vyrostla jsem v marocké rodině ve čtvrti nedaleko Molenbeku, v osmdesátých letech minulého století byla tato čtvrť ještě poměrně kosmopolitní. Pak jsme postupně byli svědky toho, že se rodilí Belgičané postupně stěhovali pryč. Zažila jsem zestup islámu, moje sestry se museli zahalovat, zatímco moji rodiče nosili zvonové kalhoty. A na mě samotnou byl vyvíjen nátlak, a to i ze strany mé rodiny. Najednou bylo nepředstavitelné, že bych chodila nezahalená. A když jsem se na to snažil upozornit veřejné orgány a združení, připadalo mi, že buším hlavou do zdi. Došlo k útokům v Paříži a k útokům v Bruselu a já měla pořád pocit, že stále nechápeme rozsah tohoto problému. V takovém prostředí je na dramatickém ústupu také svoboda projevu. Belgická studentská združení protestovala proti návštěvě pana Gerarda Biarda vydavatele satiristického časopisu Charlie Hebdo, který v roce 2015 přežil islamistický masakr v redakci svého listu v Bruselu. Bruselské knihkupectví Filigán největší v zemi zrušilo z bezpečnostních důvodů, v uvozovkách z bezpečnostních důvodů setkání veřejnosti s novinářem Erikem Zemurem. Proti Zemurovi byly naplánovány demonstrace a skupina kolektiv proti islamofobii na něj podala stížnost. Ergého muzeum zrušilo akci, která měla být podstou redakci Charlie Hebdo a dala přednost autocenzuře. Plánovaná výstava byla z bezpečností opět v úvozovkách bezpečnostních důvodů zrušena. Muslimské bratrstvo vůči organizace politického islámu a zákeřné islamizace západních společností dnes pokračuje ve svém lobování a obvinování západu. Používá k tomu imaginárního trojského koně islamofobii, napsala belgická poslankyně Evropského parlamentu Asita Kanko, která uprchla z Burkiny Faso a v Evropě hledala svobodu. Cíl je jasný – Normalizovat radikální islámský kodex a způsob života a postupně transformovat západní společnosti, místo toho, aby se muslimové přizpůsobili našim evropským hodnotám. Jako černoška a sekulární muslimka vím, jaké to je žít pod islámským hem a vím, co je třeba udělat, aby se člověk emancipoval a mohl konečně žít důstojně. Boj za zachování evropské civilizace je bojem za zachování humanismu. Evropský chrám podpírají dva sloupy. Židovsko-křesťanské dědictví s myšlenkou lidské důstojnosti a osvícenectví s intelektuálním elánem, který ho provázel. Z této jemné alchymie se zrodila evropská kultura – Evropská židovsko-křesťanská civilizace si v průběhu staletí vytvořila podmínky pro svou intelektuální emancipaci a může být na to hrdá. Evropa se musí urychleně schopit a znovu potvrdit svůj závazek k svým vlastním hodnotám. Alain destež ve své knize Imigrace a integrace dřív, než bude příliš pozdě, připomněl, že v letech 2000 až 2010 11 milionová Belgie přijala více než 1 milion migrantů. Byla to demografická tsunami, která navždy změnila tvář belgické společnosti. Kanadská novinářka Jemila Benhabib deníku Echo řekla, Belgie jako pevní uznala a dotovala islám, zvolila také svou pevní zahalenou poslankyni. Ze všech evropských hlavních měst je to právě Brusel, odkud se islamistický projekt hodlá rozšířit do Evropy. Jejich lobování je tam velmi silné a pro islamisty je tam mnohem snažší proniknout do systému a postupně ho transformovat podle svého. Stejnou spolupráci. uvozovkách spolupráci popsala také novinářka Marie Cecil Roy v článku Jak muslimské bratrstvo vzalo Belgii jako rukojmí. Nedávno jsme viděli, co znamená spojenectví levice s islámem v Bruselu. Socialisté a zelení právě v bruselském parlamentu hlasovali proto, aby nebyla zakázána rituální porážka zvířat. Deník Lemon to označil za komunitní fenomén. Brusel volí zástupce, kteří v tomto vysoce multikulturním regionu těží z podpory té či oné komunity, a jsou někdy nuceni vzdát se některých svých přesvědčení nebo některé stránky své identity, aby si neodcizili voliče. Jemila Benhabib v deníku Le Pon opoznamenala, že v Bruselu tvoří polovinu voličů socialistů muslimové a dodala, v Bruselu je nyní politika v rukách konzervativních muslimů. Jak se říká, to je demografie hlupáku. Podle francouzské demografky Michel Tribolo je v bruselském regionu s 1,2 milionem obyvatel 57% obyvatel mladších 18 let neevropského původu. V samotném městě Brusel je 68,4% obyvatel mladších 18 let neevropského původu a v Antwerpách je jich 51,3%. Islamizaci doprovází odkon od křesťanství. Tváří v tvář dramatickému úbytku věřících je 36 ze 110 kostelů v Bruselu předurčeno ke změně svého využití. Podle veřejnoprávního média RTBF. Bruselský arcibiskup ho řekuje, co si jen s těmi všemi osvěcenými kostely počneme a plánuje je přeměnit například na bytové domy, muzea, hotely a horolezecké stěny. Jean-Pierre Martin a Christophe Lamphalus ve své knize Molenbeek sur Diat uvedli, že v Molenbeeku se na ploše pouhých 6 km čtverečních nachází 25 mešit. Co to je, když ne islamizace? Profesor Feliz Daseto ve své knize napsal, že v Bruselu je více než 200 organizací, které se výslovně hlásí k islámu a jsou po fotbale nejvíc mobilizující organizovanou entitou, silnější než politické strany, silnější než odbory, silnější než katolická církev. 41% žáků státních škol, poznamenal Deník Le Figaro, navštěvuje hodiny muslimského náboženství. Vítejte v evropském hlavním městě muslimského bratrstva. A muslimské bratrstvo si toho je velice dobře vědomo. Kde budeme za 50 let? Prezident Belgického islámského kulturního centra se s odpovědí nerozpakoval. Celá Evropa, inšalách bude muslimská. Tak jděte a mějte hodně dětí. Nejhorší formu kulturního rasismu v dnešní Evropě provozují elity EU, které tuto úžasnou civilizační změnu podporují a její kritiku cenzurují. Mezitím se diskuze o islámu stala v Evropském hlavním městě tabu, uvedla pro spravodajský týdeník e Express Florence Berner-Blacker, antropoložka a výzkumnice z Národního centra pro vědecký výzkum. Některé čtvrti Bruselu se staly útočištěm islámu v Evropě. Odpověď nalezneme v knize profesora Felice Daseta. V polovině 70. let minulého století bylo v Bruselu pouze šest mešit a koránský škol. Na začátku 80. let jich bylo 38 a nyní je jich už 80. A tak píše v titulku belgický týdeník Leviv, Projekty mešit v Bruselu skvětají. A jak jsme se do této situace dostali? Uprostřed ropné krize v roce 1973 se Belgie obrátila s žádostí o dodávky ropy na Saudskou Arábii. Muslimové v Belgii patřili k první generaci, pracovali v dolech a potřebovali prostory k modlitbám. Belgický král Baduin nabídl Saudům výměnou za dodávky ropy budovu. Pavillon du Santancuer, což je v překladu pavilon 50. výročí v Bruselu spolu s nájemní smlouvou na 99 let. Budova stojí 200 metrů od Šumanova náměstí a sídel hlavních institucí Evropské unie. Saudská Arábie ji brzy přeměnila na Velkou bruselskou mešitu, která je od té doby de facto v Belgii hlavní islámskou autoritou jak napsal Alain Chouet, bývalý druhý nejvyšší důstojník francouzské zpravodajské služby ve své nové knize Sedm kroků do pekla. Saudský král na oplátku požádal belgického krále Baduina, aby Saudské Arábii udělil monopol na zastupování islámu a jmenování imámů v Belgii. Belgická vláda oficiálně uznala islámské náboženství a Belgie byla první evropskou zemí, která tak učinila. Poté následovalo zařazení islámského náboženství do školních osnov. Eurábie se zrodila v minulém století v letech energetické krize, evropské slabosti a velkého vzestupu islámu. Nepřipomíná vám to něco? a na řadě je komentář Jindřicha Kulhavého. Vnímám se být tramvají. Poslední dobou se roztrhnul pytel s lidmi, kteří si o sobě myslí, že jsou něčím jiným, než ve skutečnosti jsou. Potkáváme je denně a je až neuvěřitelné, kolik jich je. Ztráta smyslu pro realitu je zarážející. Sfér, kde se lidé mění v něco jiného, je skutečně mnoho. Jestliže dříve se podobné proměny děly především v restauracích nižší cenové skupiny a po požití určitého množství alkoholu, přičemž se z průměrných lidí stávají siláci, pak v současnosti je tomu jinak. Nejvýraznější vývoj zaznamenáváme v LGBT komunitě, kde se dosud na muže a ženy dělící populace rozrostla o množství dalších odnoží a v podstatě se kde kdo cítí být něčím, co je mu blízké. Jdete-li tedy po městě, po kolejích, můžete se vnímat jako tramvaj a z pohledu genderových šílenců to bude v pořádku. Čistě teoreticky z tohoto pohledu můžete dostat pokutu, když nezastavíte v zastávce, tedy pokud nejste zrovna ve zkušebním provozu či nejedete do vozovny. To, co se děje v této sféře, je zjevně proti rozumu a počet takto uvažujících lidí a šílenců je v podstatě naprosto nesmyslný a pouze poukazuje na to, jak moc lidstvo zdegenerovalo. S podivem lze konstatovat, že je tento vývoj mnohem patenější v takzvaných vyspělých státech, kde by člověk očekával míru primitivismu daleko nižší, jenže vše nasvědčuje tomu, že dekadence je mnohem prozažitějším jevem než přirozená jednoduchost. Jestliže se u různých náboženství po staletí prevují určité násilné praktiky, či snad kvůli božstvu se zabijí, pak současná vyspělá kultura západu poklesla k tomu, že se vracejí rituální vraždy, dále se popularizují sexuální úchylky a nepřehlédnutelný je i význam získávání adrenochromu, což je smrtelným nebezpečím pro děti absolutní ztráta respektu ve společnosti vůči většině přírodních zákonů a základům dobrých mezilidských vztahů je průvodním jevem člověka větší části elit a jejich poskoků. Sami sebe povyšují na bohy. Abychom se nezabývali jen pochybnými individui a genderově se ztrácejícími jedinci schopnými podstoupit řadu estetických úprav potvrzujících jejich prapodivné zaměření, nakoukněme do politiky. Máme tu ve vysoké veřejné funkci pomatence, narozeného v Čechách, ovšem prohlašujícího se za Tajvance. Dále se tu pár lidí dle vyvěšování vlajk cítí být Tibetiany, navíc se tu rozmohl nešvar v podobě transformace na Ukrajince. Dost je tu i tzv. euroobčanů, což je v celku nový národ bez vlastní identity s možností prezentovat se modrou vlajkou. Pak tu máme skryté američany, kteří se tím nechlubí a zároveň dle výsledku jejich práce je zjevné, pro jakou svou zemi pracují, že paní Černochová. A dále též pánové Fialo a další s vámi vedeného spolku zvaném Vláda. Všichni tito účastníci dění u nás přispívají k likvidaci české ekonomiky a potažmo jejich obyvatel. Výrazně jim v tom napomáhají přísedící na zasedání sudeckého landsmanšaftu. Ti se možná považují za Němce. Opomenout nesmíme ani většinu europoslanců či eurokomisařku Joudovou. Ti patří k národnosti bruselské. Jisté je, že i přes český pas a občanský průkaz patří srdcem jinak. Jejich příslušnost k České republice pouze zastírací manévrem, díky kterému mohou fungovat jako veš v cizím kožichu. Ve veřejné sféře, ale nakonec i v té naší běžné, je plno lidí, cítících se být odborníky na cokoliv. Euroobčanka Pekarová Adamová zná téměř vše, ovšem nejvíce se orientuje v tepelných izolacích. Prý nejlepší je vlněný svetr. Poté tu je plno znalců energetiky, hovořících odborně o solárních elektrárnách, plynovodech a dalších malichernostech ovlivňujících náš život. Přestože skuteční znalci problematiky hovoří úplně jinak, vládní papoušci a s nimi spojená média mají vlastní vysvětlení toho, proč budeme se mít ještě hůře. Hovoří o nereálných věcech, jako o jistém dalším vývoji. Aniž by se u toho jen malinko uzardili. Není se co divit, podíváme-li se na odbornost jednotlivých ministrů zpravujících důležité státní úřady. Elektrikář Stanjura vede finance, ministrině obrany udrží lehký kulomet, což ji vystřelilo nad všechny generály a strategy, a pokračovat by se dalo i dále. Není tedy překvapením, že vedení parlamentu dostala k dispozici operátorka call centra to všichni politici jsou pod přísným dohledem politologa, který se snaží vnutit nám svůj jediný správný názor, evidentně nasáklí idiocí pochybné ideologie. Je jisté, že lidé vnímající sami sebe jinak, než se jeví svému okolí, dost přibývá a získávají navrh nad těmi, kteří působí v celku normálně, používají selský rozum, kupecké počty a ctí přírodní zákony dostávají mnoho prostoru. I proto jsou nám podstekávány takové nesmysly, jakými jsou klimatická krize, Green Deal, Green Reset. Vina za zcela zdevastované vztahy, ekonomiku a války je schazována na Rusko potažmo na Putina. Ne, ten za to nemůže. Vnímejme strujce současné situaci jako neschopné, ideologicky pomatené blázny a prodejné parchanty a k jako takovým se chovejme, izolujme je od peněz, moci a veřejné prezentace jejich vlastních vlastností a zájmů. Jde o naší budoucnost. Pomalu se blížíme k závěru a na řadě je poslední příspěvek. Když jsem přemýšlel nad tím, co do něj dám, respektive jaký vyberu, tak jsem si říkal, že bychom si mohli dát něco ze sportu. Ale jenže ono je to jenom zdánlivě o sportu. Tak dávejte pozor. Na webových stránkách sport.cz se objevil článek s titulkem Transgender hráčka sestřela soupeřku, ta utrpěla otřes mozku a špatně vidí. Téma transgender sportovců opět ožívá. Může za to incident, který se odehrál během středoškolského volejbalového zápasu v Severní Karolíně, kde transgender hráčka sestřela míčem o rychlosti zhruba 110 km za hodinu svou soupeřku. Ta se stále potýká s následky po otřesu mozku, který po ráně utrpěla. Incident se odehrál minulý měsíc během středoškolského volejbalového zápasu mezi týmy Hilasí dám a Heinleins. Hráčka druhého jmenovaného týmu zahrála tvrdou smeč, kterou zasáhla do hlavy jednu z hráček soupeře. Ta se skácela k zemi, ale po chvíli mohla palubovku opustit po svých. Incident rozpoutal horlivou diskuzi až teď, co bylo zjištěno, že tvrdou smeč o rychlosti zhruba 110 km za hodinu odehrál biologický muž. Hráčka himvá se stále trpí následky otřesu mozku, má problémy s viděním a není schopná se vrátit ke hře. Školská rada okresu čeroký odhlasovala, že všechny zápasy ženských volejbalových týmů jejich škol proti týmům ze školy Hindlines, za kterou transgender hráčka hraje, budou anulovány. K tématu transgenderu se však rada otevřeně vyjadřovat nechtěla. Okres se neúčastní žádného volejbalového zápasu, univerzitního ani juniorského proti Heinleins z bezpečnostních důvodů. Stojí v zápisu o zasedání. Sportovní ředitel školy poškozené pouze uvedl, že je nespravedlivé a nebezpečné, aby týmy soutěžily proti Heinleins. Další člen rady dodal, že pro některé týmy existuje konkurenční výhoda a panují obavy o bezpečnost hráček. Téma transgender sportovců tak znovu ožívá. O rozruch ve světě se dříve postarali transgender plavkyně Lia Tomasová či cyklistka Emily Bridgesová. Docela by mě zajímalo, jak dlouho ještě bude společnost tolerovat tohle nechutné chování těchhle duševně nemocných lidí. Narodil se jako muž, tak přece nemůže hrát jakýkoliv sport s ženami. Totální zhovadilost. Vzpomeňte si na pohádku o císařovi a jeho nových šatech. Nakonec si císař vykračoval nahý a nikdo neměl odvahu to říct nahlas, protože to bylo společensky nekorektní a tím pádem pro dotyčného nebezpečné. Ve stejně podobné žiti jako to císařství je v současné době USA a ze všech sil se to snaží exportovat mimo jiné i do EU. Avšak ten český článek, nep jak bývá zvykem našeho mainstreamu, je jako obvykle polovičatý a je třeba jej doplnit. A nejlépe přímo ze zdroje, protože ten náš web cudně zamlčel, co se dělo dál. Takže New York Times napsal, už 1. října podotýkám, pod titulkem Vermont volejbalový tým byl vykázán z vlastní šatny kvůli transgenderovému sportovci členka dívčího volejbalového týmu Randolph High School, Blake Allenová uvedla, že se lidé na kontroverzní zákaz neustále ptají. Většina členek středoškolského volejbalového týmu ve Vermontu byla podle zpráv vykázána z vlastní šatny poté, co se v ní poprala s transexuálním sportovcem. Blake Allenová, která hraje za dívčí volejbalový tým Randolph Union High School, řekla televizi WCAX, jak nepříjemně se kvůli tomu cítí. Je to obrovská věc, všichni se ptají, proč nesmíš do šatny? Řekla. Problém začal po sporu s transgenderovou sportovkyní, která nebyla veřejně identifikována, jak uvedla jmenovaná televize. Sportovec, a já dodám sportovkyně, či co to vlastně je. Údajně pronesl nevhodnou poznámku na adresu ostatních hráček, které si poté stěžovali. Avšak cokoliv, co bylo řečeno, nevyšlo na veřejnost, uvedla stanice. Někteří členové týmu chtějí, aby byl transexuální hráč přemístěn, ale podle zákona státu Vermont mohou studenti sportovat a používat skříňku, která odpovídá pohlaví, s nímž se identifikují. Chtějí, aby se všechny dívky, které se cítí nepohodlně, převlékly na záchodě s jednou kabinkou, což by trvalo přes 30 minut, řekla Alenová. Když to kdyby se jedna osoba převlékala zvlášť, trvalo by to minutu, jako by to nebyl žádný čas navíc. Škola po incidentu rozeslala rodinám hráček e-mail, ve kterém uvedla, že škola má dostatek prostor, kde se mohou studenti, kterým je to podle zákonu nepříjemné, převléknout v soukromí. Alenová řekla, že problém není v přítomnosti transexuálního sportovce v týmu, ale v šatně. Existují biologičtí chlapci, kteří chodí na dívčí toalety, ale nikdy ne do šatny, řekla Alenová. Vedení školy rozeslalo další e-mail, v němž rodičům sdělilo, že vyšetřuje obvinění že volejbalistky obtěžovaly transgenderového studenta. Lisa Randolfová, spolupředsedkyně Randolfské střední školy, uvedla, že v případě porušení zásad budou uplatněna disciplinární opatření, která jsou v souladu s pravidly školy a dodala, že bezpečnost studentů je nejvyšší prioritou okresu. Podle státní politiky by transsexuální student neměl být nucen používat čatnu nebo toaletu, která je v rozporu s jeho pohlavní identitou. Tak to bylo pro doplnění té české, naprosto nepochybně korektní zprávy. A já k tomu musím dodat svůj komentář. Tady názorně vidíte, jak se jednomu porouchanému mozku musí přizpůsobit ostatní. Je mi jasné, že potom, co teď řeknu a co uslyšíte, se na mě ti sporuchanými mozky, co se ráno cítí jako žena, v poledne jako muž a večer co by pes nebo štokrdle a k tomu ještě nebinární, se sypou jako vosy na bombón či hejno koček na schromlou ránu. Ale nemohu si pomoci. Čeho je moc? Toho je příliš jak pravý jeden zažitý slovní obrat, taková životní pravda a fráze. V dnešní zdegenerované retardované době se projevuje liberální progresivismus jako mentální cesta do septiku, co do septiku, do žumpy, protože septik působí jako přírodní, byť nedokonalá čistička. Nevím, z čeho vzniká, ale možná z toho, že v zemích, kde má podhoubí, byl víceméně blahobyt a určití tvorové nevěděli roupama, co dělat. A za vydatné pomoci těch, co chtějí přeformátovávat svět, vypnuli mozek, pokud vůbec nějaký měli, a pustili se do hlásání nových pravd. To, za co by ještě nedávno se zavíralo do blázince kvůli deviaci a mentální poruše, se dnes snaží prosadit jako běžnou věc. Zdegenerované, deviantní a narušené kusy by měly být ze společnosti vytěsněny na její okraji aby ve společnosti zase vzniklo prostředí pro zdravý rozvoj normálních a zdravých jedinců. Bohužel, když se tak na to podíváte, tak opak je pravdou. Všemožní narušení transbuhvíco, kteří tvoří naprosto marginální část populace, jsou ale vidět a slyšet všude, neb dostávají na rozdíl od druhé strany neomezený prostor v médiích a tím ve společnosti. A všimněte si prosím, že převážně v euroatlantickém prostoru, tedy v bílé rase, sebevražedné počínání po vzoru lumíků. Mám pocit, že zdaleka nejvíc je jich mezi těmi, co mají z pravidla vystudované všemožné naprosto zbytečné a neužitečné sociální pseudoobory a cpou se do všech odvětví lidského činění, včetně kultury. Vždyť se podívejte na to, co všechno je nadspáno, například do dnešních filmů a televizních seriálů. Nějak si nemohu vzpomenout na to, kdy jsem naposledy viděl nějaký film či nový seriál, lépe řečeno ukázku z něj, kde by nebyl alespoň nějaký deviant, buzerant, lesba, či to, co neví, co je. O barvě pleti. Ani nemluvě. Ty dementní, genderově vigumované experty stačí nechat chvíli mluvit a v ten moment vidíte v plné nahotě jejich automatickou sebeparodii. Navíc je zajímavé sledovat je při tom, jak se stále točí v kruhu, argumentačně jsou vyprázdnění, ale jsou silní ve svých naučených dogmatech. Většinou jakákoliv debata s nimi končí tak, že vás našknou ze všech možných zločinů proti lidskosti a z debaty utečou. A to se děje i na úrovni těch, co si říkají vzdělanci a oprývají univerzitními tituly. Ono by to mohlo být docela zajímavé a vděčné téma k rozveselení, jenže smích vám na rtech velice rychle zhořkne a začne vás mrazit v zádech, když si uvědomíte ten zlověstný tah zejména vůči dětem, které si teprve formují názory. Pak z toho plyne, že kdejaký, mnohdy neplnoletý, pomatený chudák si začne vymýšlet pohlaví nebo nepohlaví podle toho, jak se zrovna vyspal. Pohlaví přece výhradně určuje příroda, tak jako tomu je a bylo miliony let. A všichni ti genderoví inženýři, kteří se snaží v tomto duchu přírodu opravovat, by měli být postaveni mimo zákon. Američani nezažili fašismus, trochu je lízl komunismus, ovšem teď začali naplno procházet érou debilismu. V dějinách takové chování společnosti ve většině případů končilo válkou. Jak se tak na to koukám, tak ta je zavraty. Jen by mě zajímalo, jestli si ti propagátoři toho, o čem mluvím, uvědomují, že ve válce se nikdo nebude ptát na to, jestli máš šulína či pipinu, po případě něco úplně jiného, nebo jestli máš něco v hlavě, čí máš úplně dutou. A mimochodem, řekne-li někdo, že Češi jsou jiní, nebo tady by se tyhle kraviny nechytly, či v Americe jsou magoři a v Česku to nehrozí, tak bych chtěl upozornit na to, že všechny tyhle naivní pindy slýchávám posledních 10-15 let a stejně se prvky této jejich úchylné ideologie pomalu ale hlavně potichu, objevují i tady. Nebo vy to vidíte jinak? A v souvislosti s tím, zda něco můžete nebo nemůžete říci na hlas, si dovolím připomenout, ač se to událo před staletími, leč je to dnes velmi aktuální, osudy Jordána Bruna a Galilea Galilei. Tomu, koho toto téma zajímá trochu víc, mohu vřele doporučit zhlédnutí filmu s Matem Volšem What is a woman? Česky, co je to žena? Té hodiny a 35 minut, které tomu budete věnovat, nebudete litovat. Věřte, opravdu to stojí za to. Ten film lze v anglickém originálu najít na internetu a pokud nevládnete angličtinou, tak k němu lze najít a přidat i titulky. Co ještě dodat? Po tomhle svém komentáři nemohu učinit nic jiného, než dnešní monitor ukončit a vzít si knížku a přečíst si něco, co bude příjemné a pozitivní. Teď už nezbývá, než vám popřát příjemné prožití zbytku týdne a s tím souvisejícího prodlouženého víkendu, kdy budete mít možnost o státním svátku projevit něco odporu vůči odpudivému vedení této země. A nezapomeňte na to, že ze soboty na neděli si budete moci o hodinu přispat, protože končí letní čas a vrací se zpět čas pásmový, nesprávně zvaný zimní čas. A to už je pro dnešek opravdu vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do pondělí loučí ovšem dáli Bůh a cenzor Ivan Votava. Nashledanou!